Kačeři. Já vás vítám u dalšího dílu pro geocachingové začátečníky. Tentokrát už u 16. dílu a podíváme se zase na Adventure Lab. Už to tam byl minulý díl, ten 15. dokonce i 12. kde jsme si Adventure Lab představili, tak abyste měli nějakou představu o tom, co to Adventure Lab vůbec jsou. V 15. díle jsme se podívali, jak je zakládat, a protože jsem dostal nějaký poznatky o tom, že jsem něco neřekl, tak bych se k tomu ještě rád vrátil. Navíc se nám změnili trošku pravidla od toho 12. dílu. A takže si ukážeme, kde ty informace najdete, případně o těch změnách, a prostě se na to podíváme, jukneme na to. Bude to tentokrát asi trošku kratší, což asi vůbec nikomu z vás nevadí. To, na co teď koukáte, jsou moje naše webovky, je to blog www.zašipkou.xyz, ale k tomu ještě pozdějiš. Teď ještě se zpátky vrátíme na tu stránku, kde jsme zadávali to naše Adventure Lab z toho 15. dílu, takže když taky jste ho neviděli, koukněte nejdřív na 12. díl, potom na 15. a teď se podíváme, na co jsme zapomněli. Byl jsem upozorněný metlákem na to, že jsem neřekl tady o tom tlačítku This adventure is off. Je to o tom, že to vaše dobrodružství je samozřejmě v tuhletu chvíli vypnutý, kdy ho vytvoříte, a vy, když tohle tlačítko rozkliknete, tak tady máte vlastně tyhle ty tři možnosti: private, off, private a public. Public je, že ho zveřejníte. To je takový jako hodně důležitý, protože Adventure Lab neschvaluje revírník. Schvalujete si ho sami ve chvíli, kdy to máte celý upravený. Máte to správně, dejte si na to velký pozor, udělejte to nejdřív opravdu celý fakt dobře, tak jak potřebujete. Nebudete se moc k tomu vrátit, tak dáte public a to dobrodružství se stane veřejný a budou k němu všichni moc přistupovat přes tu webovou, přes tu mobilní aplikaci. Tak a když to ještě nechcete úplně zveřejňovat, tak chcete si to ještě jakoby otestovat, kromě toho testu svýho, tak jak jsme si to ukazovali v tom 15. díle, tak můžete zaškrtnout tady to private. To dobrodružství nebude nikde vidět, nicméně vy můžete ten QR kód s tou adresou samozřejmě poskytnout nějakému jinému kačerovi a ten kačer to může otestovat za vás, případně v terénu, nebo si to můžete v tom terénu otestovat sami. Jo, tak na tohle to jsem zapomněl, abych citoval Metláka, který k tomu dodal krásný text na svý profil facebookovej. Tvořím v režimu off. Pokud mám hotovo, můžu přepnout na private a nechat dobrodružství otestovat jiným kačerem, kterému poskytnu QR kód. Na rozdíl od funkce test se vyzkoušet funkčnost zón. Pokud jsem přesvědčen o funkčnosti, můžu celé dobrodružství pustit do ostré verze přepnutím na public. V tuto chvíli uvidíme dobrodružství všichni na mapě v aplikaci. Takže já myslím, že je úplně super. To byl takový jakoby dodatek k tomu všemu. Neschvaluje to revírník, schvalujete si to sami. Tak. Nemusíte tudíž na nic čekat, objeví se to hned. Tak to bylo tohle. A teď se budeme podívat na ten blog. Máme tam takový krásný článek o tom, co ty labky jsou. Ten článek je průběžně aktualizovaný i tak, jak se mění pravidla. Možná s malinkatým zpožděním, samozřejmě, jak to zaregistruju, tak se to snažím okamžitě měnit. A vy tu adresu toho článku uvidíte tady teďko dole, já vám ji tam hodím, nebo ji najdete dole pod videem, protože tam ten odkaz na tenhle ten článek dávám, je tam u obou předešlých dílů taky. A to důležitý, co se nás tuhle tu chvíli týká a kde jsou změny oproti třeba tomu úplně prvnímu videu, který jsme vydávali, jsou změny v roce 2020. A došlo tam k nějakým drobným změnám, tak se na ně pojďme teďko ještě společně podívat. Jednotlivá zastavení již nesmějí mít fyzické schránky. Z začátku šlo, že jste mohli mít na jednotlivých stagech fyzické schránky. To už teďko nelze, protože by mohli kolidovat s kešema, který jsou už v terénu, a tím, že jste to vlastně dali odschválit sami, tak by to mohlo kolidovat podle pravidel geocachingu s těma ostatníma schránkama. Takže fyzické schránky v rámci té Adventure Lab nejsou v tuhle tu chvíli už dovolený.
Můžete mít Adventure Lab uvnitř budov, ale zase platí to, že by to po většinu týdne mělo být přístupný. To znamená, nedává to třeba do muzea, kde má to muzeum otevřeno třeba jenom sobota, neděle. To není většina týdne, to určitě každý z nás pochopí. Tak, všechna dobrodružství, která byla bez geofencingu, to byl ten geoplot, o kterém jsme se v tom 15. díle tak trošku dohadovali, byla automaticky upravena na maximální vzdálenost, to je těch 100 000 metrů, respektive 100 km, a již nelze některá dobrodružství lovit takzvaně z gauče. Dalo by se o tom polemizovat, řekneme si to hned u toho dalšího bodu. Hráč musí fyzicky navštívit jednotlivá zastavení, ty stage, ty jednotlivé lokace. No, musí. V dnešní době techniky, nebudeme si to chodit kolem horký kaše, dá se to prostě obejít. Jo, můžete sedět v Londýně a odlovit si Adventure Lab někde u Brna nebo u Prahy a nemusíte tam vůbec bejt. Dá se to samozřejmě obejít. V dnešní době techniky je možný úplně všechno. Otázkou je, jestli to bude těšit vás a jestli má vůbec takovýhle odlov smysl pro vás. No, to už si musíte každý sám šahnout do svého vlastního svědomí, jestli potom, když to jdete lovit, je to pro vás jako nějakým přínosem, nebo se na to vykašlete a chcete ty místa prostě navštívit fyzicky, tak jak je tam autor udělal. No, tak asi tak. No, tak jako, nějaký pravidla máme, ale v dnešní době technik a internetu a simulování polohy a podobných věcí se to dá prostě obejít, takže nikdy nezablokujete úplně každýho. Když to někdo bude chtít obejít, tak to prostě obejde a nemá smysl se s tím jako moc lámat hlavu a řešit to, prostě si to stává, stávat se to bude. A stávalo se to i v minulosti. Tak a ta poslední taková změna je taková drobná. Úplně pro mě tam bylo doporučení, že by to dobrodružství mělo trvat kontinuálně nějakých maximálně 8 hodin, to se taky změnilo a mělo by to dobrodružství trvat maximálně 2 hodiny. A je to doporučení, takže samozřejmě, když bude trvat 3, tak se asi vůbec nic neděje. Tak a pak je tam ještě jedna věc, to, že v rámci těch adventure nemůžete zakládat fyzické schránky, to je myslím jasný, ale vy můžete udělat k tomu bonus ve formě, teď mám pocit, Mystery Cache, a tu už samozřejmě schvaluje revealing, vy můžete udělat jako bonus úplně jako zvlášť a tu už musí schválit revealing, protože podlíhá samozřejmě těm pravidlům, aby, protože tam bude nějaká fyzická schránka, tak aby nekolidovala s těma ostatníma cachema, takže pokud byste chtěli vy aktivovat Adventure Lab a zároveň mít aktivovanou i tu bonusovou cache normálně na mapě geocaching.com k těm adventure, tak je dobrý požádat revírníka, aby vám ji pustil v konkrétní dobu, ve kterou vy zároveň pustíte ty Adventure Lab, aby ty lidi, když si odloví to Adventure Lab, mohli případně jít i rovnou na tu bonusovku, kterou předpokládám, že uděláte někde poblíž tý nějaký finální lokace z toho Adventure Lab. Takže to je asi tak všechno, takže nezapomeňte na to, že o tom, co to Adventure Lab jsou, najdete nejenom v těch třech dílech, to znamená v tomhle 16., v 15. a ve 12. z takový té série pro geocachingový začátečníky a nejen pro ně samozřejmě, jak vždycky dodávám, protože tohle to už úplně pro začátečníka není, a nebo najdete ty informace v tom článku na tom našem blogu www.zašipkou.xyz. Mimochodem, když si na ten náš web najedete, tak tady, kdybyste ten článek třeba zapomněli tu adresu a chtěli se na ní dodatečně podívat, tak když kliknete na Adventure Lab tady ve štítkách, tak vám vyjedou všechny články od Adventure Lab, případně i odkazy na ty videa, takže i přes tohleto se na to dostanete úplně jednoduše, i kdybyste tu adresu zapomněli. Tak já díky moc za sledování, dneska to bylo trošku vážný, bylo to úplně v pohodě, bylo to krátký, já doufám, že se na to všichni podíváte, jsem moc rád, že nás sledujete jak na blogu, tak na YouTubeku a budu se těšit u nějakého dalšího dílu, ať už pro geocachingový začátečníky nebo u Mozigou a uvidíme se zase příště, takže lovu zdar, ahoj, Tomíček.